Tak jo, jdem zkusit garbage. Co to je? Jak tam kouká ten loading, ne? A počkejte, to je v češtině. Nice. Proč všechny hry, co se týčou bezďáků, tak jsou v češtině? Byl jsi někdy bezdomovec? Ne, tutoriál několik souborů pro uložení. Ano, bez tutoriálu několik souborů pro uložení. Jsem bezdomovec, bez souborů pro uložení hraj, dokud neumřeš. Asi s tím tutoriálem začneme. Ancient hobo prophecy had foretold about your arrival. The chosen one, who will bring back peace and stability to the streets. But there's one problem. You don't remember who you are, nor what your name is. You are also naked? What? Okay, okay. Postavit, vyber budovu. Skvělý způsob, jak trénovat sílu, jednoduchá činka, to nejlepší, co teď mohu postavit, 100% efektivita. OK, jednoduchá činka. Kliknu na sebe. A jaka posiluju, jo. Dobře. Jo, kámo, tak ten je dobrý. Na to, že to je bezďák, tak sype docela hodně. Menu otevřeš dvojklikem. Tady expím sílu, tady expím obratnost a výdrž. Nebo agility je mršnost spíš. Postav postel. OK. Postavil jsem postel. Běž spát se svým charakterem, dokud nejsi rested. Okay. Postav si sprchu. Ty vole, jsem bezďák, kámo, na co sprchu? No tak udělej si sám sprcha. Zrovna, že dešťovou vodu drží nás čistými, lepší než nic. 100 litrů vody. Okay. Dej vodu do sprchy. Dobře. Běž se osprchovat. OK. A teď můžu jít na pohovor, ne? Prej ty kokos, už teď ten bezďák je čistější než já. Garbage invaze. Oh no. Vyber své bojovníky. Kámo, to je fakt jak Raid Shadow Legends. Raid Hobo Legends teda. OK. Ty bitvy jsou v real time, jo? Mě zmlátí, au! Co to a? Prohrál si soboj, hned staň a pokračuj ve cvičení. Aha. Takže znovu, tak jdeme trénovat. Nejspíš tu mohu postavit nějakou obranu. Jo, to je jak Raid Shadow Legends, ty vole. Tady stavím budovy, trénuju postavičky. Kde je nějaký gacha? Já chci otevřít nějaký popelnice, abych měl legendární bezdomovce. No, schopnosti. Já tady mám skill pointy, ty kokos, to je docela drsný. WTF? To je docela jako složitý strom, no. Les dovedností. Jo, tak les. Tak a teďka, to je taková chill hra. Hraje u toho lo-fi, koukáš na svého bezďáka, jak trénuje, ty vole. Občas přijde souboj. No, co to je? Aha. Předměstí, jsem tady, nebo? Elektrický bulvár, domov odpadu, to je můj. Co je elektrický bulvár? This looks like Night City. The AI is working. Takovej roast cyberpunku. Jo sakra si, nesahy na můj odpad. Jo sorry, jsem nevěděl, že to je tvůj barák. A do p***e. Tak nemusíš být netka agresivní, ne? A tebe zmlátím, ty máš málo. Ty máš málo, dej mu koleno. Dej mu koleno. Kolínko mu dej, jo pěkně. Co? To se s***l, ne? Najdi si jiné místo, tohle je moje. Já ho r***u jak a on je pak dá prostě za 17 one shot ne mě. Nic no, I must train harder. Tohle je umění ne popelnice. Nothing. Takže tu je loot nějakej. Ty sakra si nesahy na můj odpad. Fix, to je zase jeho. Já to k tomu dáš, ne? To musel být halus, že tě krytnul za 17. To prostě nemůže projít, tak pojď. Jau. Vítězství, ze zbytku si dokázal se sbírat nějaký odpad. Budu si muset najít jiné místo. No to píš, můj rajon nyní. Tady tam nic nemá! To je docela slabý, kámo, to hájíš jak debil. Vypadá agresivně a není rád, že mě vidí. Igor, poslouchej ty tejku. Tenhle bob ničí náš zdroj příjmu. Čistí a chrání místa. A lidi už tam nevyhazujou odpadky. Můžeš se ho zbavit? No jasně. Postarej se o boba. Ty kokos, tam jsou malířský overoly. Konečně si na svém balkóně můžu odpočinout bez toho otravného bezdomovského mumlání. Mohl bys pro mě dělat ještě jednu věc a donesl bys mi kytici. Jasně, baby. Ta hra je zadarmo, aha. Jasně.
a hraj zadarmo a ti vývojáři budou taky žít jako bezděláci, ne? Indie hry většinou nejsou zadarmo, kámo. Počkej, co to je zadarmo? Postaral jsi se o Boba, já nevím, kde je Bob. Tohle je Bob. Další bezcenná špína, co se snaží dobít můj domov. Výpadni nebo ochutnáš moji pěst. Dobít můj domov, vole, přijdu k té popelnici a dobiju ji, vole. Ocem, Bobe, ty čuráku. Nemáš čepici, vole. Kolínko, pojď. Už se těším, až si vezmu tvoje kšandy. Kurva! Skurvenej Bob, vole, má armor. Pay to win, sračka to je. No, chtěl by to level 4, no. Abych zajebal Boba. Semínka okurky, ženská radost jednu mít. Cože? Brambor, Bůh požehnej Kolumbuse, že to vymyslel. Ty popisky jsou vtipný, jo. Já nevím, jak to z té popelnice vzít. No, teď mám level up. 3 skill pointy, ti jebe. Přidá 50% na obnovu zdraví. Bez toho si neumí číst, takže pohoda. A kurva. Do prdele. Někdo chce moje odpadky. Já jsem podchlazený, ale mám gopník čepici a ty máš hovno. Rozmetám ti ksich na sračky. Pojď sem. Jo, kolínko za 12. Ty koko, nemá šanci. Přesně tak. Výpadni. Jsem silně podchlazený, potřebuju ty montérky, aby mi nebyla zima, kurva, Bobe. Naval montérky, Bobe. Máš o 6 HP míň, to není možné, abych prohrál znova. Pojď. Pojď ty kurvo, vole, koleno, koleno, krytni ho. Skopej ho, čuráka, jo, pys, pěkně, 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 pojď, pojď, pojď. Co? Nice! Zbytku si dokázal se sbírat nějaký odpad. Nemáš paměti, do čeho jsi se dostal, budu tancovat na tvém hrobě. Ty vole, to je docela drsná výhruška, Bobe. Verdik, jsi splnil tento úkol, tady je tvá odměna. No to se podívejme, opravdu bojovník, a? Vezmi si svou odměnu, budu pro to jít víc práce později. Nice. Tak a teďka máme malířské overally. Pecka. Hej, díval jsem se, jak bojuješ, vypadáš jako, že bys potřeboval nějaký ruce. Přijdám se k tobě za nějaký peníze na žrádlo, tak jo. Nice, a jsme dva. Bude chtít další nástroj na posilku. Nemáme, ale se můžete střídat. Horečka. Zahřej postavu alespoň na 50% pro vylečení. A kde ho mám zahřát jako? Ohniště. Obnovuje teplo pouze při použití malý oheň. Aha. Přidej palivo pro rozdělání ohně. Možná měl postavit toho tutoriálu. Už se ohřejvá. Velká odpadová krádež. A do prdela, co to znamená? Automechanik. I am deeply confused. I can see he's watching me. And I can't really tell why. Is he taking me to prom? Or will he whoop my ass? Co to kurva? Boris, musel se zavřít moji autoopravnu, protože ty chuligáni obtěžovali moje zákazníky, můžeš si něco udělat? Jasně. Postaraj se o beznalce kupující Borisovu autoopravnu. Zlato, ty nás nemáš rád? Ne, nemám. Co to kurva? The fuck? Proč mám jenom jeden slot volný? Tak pojď, mám montérky, nemá šanci. Oh damn. Oh yeah. Au! Ten strašně krytnul, ty vole. Myslíš si, že jsi tvrdák, budeš to litovat? Jo, samozřejmě. Zlato, ty nás nemáš rád? No, I don't think so. Dáme equip tomu druhýmu a ta borka... Ty vole... Aha. Měl trenky. On to zandá. Má gopník čepici. Co to kurva je? Tverkování. Sníží morálku nepřítel. Vysaje 25% maximální energie jednoho nepřítele. Cože? Borka mě utverkovala, jo? Co to je, kurva? Přestaň tverkovat! Zajepil. Ty vole, on je unavenej. Kurva, ona utverkovala k smrti. You want to participate in the Grand Theft Trash event? Jasně. Pro co budeš bojovat? Papír? OK. Jako nemáme energii úplně. Nevím, jestli je to dobrý. Úplně unavenej. A on to rozdejkává. Kurva, on ti tam kopou kámoše, halo? Ty koko, nekrytnul. Nice.
Hezky. Jo, pěkně, okradte, zmrdy. Nice, 8 papíru. Ok, postavíme se pěstování okurek, máme co žrát. Jako podle mě tahle hra má určitě potenciál, no. Je možná trošičku ten base management. Liga spravedlnosti bude za 5 hodin. Cože? Když za mnou přijdou policajti nebo jak? Justice League. No, jako vážně, co jsme komu udělali, ty vole? Ale teď jsme i trénovaní, dobře, máme ty háky. Jsme vás připraveni, strážníci. Tak pojďte vy, smrdi. Ukradne mi pistole a vyhrajem to. Ty pičo, jak ho vypnul. Nothing? Běž do prdele. Zmlátím dva policajty, co mají uniformy, čepice, obušky, pistole a nic z nich nevezmou. Tohle je důvod, proč jste bezděláci. Nechopíte se žádný příležitosti. Tak pojď ty svině. A pojď, dej ten hák a ukonči. Dej ten hák kolínkem do prdele. Kolínkem do prdele. Ohohoho. Tak ten už zničil. Myslíš si, že jsi tvrdák, můžeš to litovat? Jo jo, sure. Zlato, ty? Nás nemáš rád? To je můj hrdina prostě, ten to dá. Když mám mít staminy. Pojď. Hák, ty, cože? 50% na blokování, 70% poškození. Tak to se posral, ne? Za 30! Hovno! Perfektní, si splnil ten úkol, tady je tvá odměna. Good job, soudruhu. Jdem si tohle jako dar toho, že si vážím tvých dobrých skutků. Když se nám Zen Business znovu rozjel, tak se potřebujeme zbavit té hromady kovu. Nechtěl bys si koupit s obrovskou slevou za to, jestli si nám pomohl. Jo, chci hrnec, kámo. Ty vole, můžu si udělat hrnec, můžu vařit ty okurky konečně. Progres. Hrnec na vaření voní skvěle. Tak, máme hrnec. Kuchařka. Přidat beznovce, stejně jako kdyby si ho poslal trénovat, recepty budou automaticky vybrány. Aha. Takže mám zeleninu a mám ty pici. A z toho udělám jo, jasně, takže oni nic nežerou jiného škváru prostě. Kurva, mám zlomenou kost. Tak ty potřebuješ dlahu asi, ne, kámo? Co? Jak hobo death? On prostě zdechnul? On prostě zdechnul hlady. Ty vole, to je zajímavý žánr. Tak to je ruthless teda, ale. Že může prostě zdechnout hlady. Podle mě by tohle byla docela fajnová mobilní hra. Jestli to releasnou i na mobily, tak si myslím, že by to mohlo mít úspěch. Tak, arena odpadu, kouknem se. Tak ten nemá šanci. Ten nemá šanci. Ten už je teď mrtvý. Oh shit. Oh, pěkně, pěkně. Růžový čaj, je ti zima? Růžový čaj je doporučen od každé babičky. Vylečí horečku, mnohý 50% tepla. Hezký. To je to, co teďka potřebuju, no. Je to zajímavý, je to zajímavý. Akorát tady tenhle mikromanagement, asi bych to trošičku reworknul, je to trochu... Je to trochu pain je furt posílat dokola zatím. To by bylo fakt spíš na mobil, to asi chceš odklikat, když se vlíváš na WC a tak podobně. Taky si myslím, no. Taky si myslím. Garbage invasion. Tak akorát jdete, chlapci, zrovna jsem se vyspál. Ty vole, co to kurva? Tak vy asi dostanete, no. Kurva, má bytost. Bytost je OP. Pí-po-po. Oni mi ho fokusnuli. Nice. Ani jeden nedostal. Nothing. Výborně. Tak hlavně, že se ho skoupají. To mě docela sere, že nic z toho nedostáváš. Nevím no, přijde mi, že to je trošičku rozpocený, že jednou částí chcou být survival hra a jednou částí chcou být prostě RPGčko. Rozhodně jako na tom něco bude, čověče. Podle mě to docela... se inspirovalo This War of Mine. Když to srovnáte s This War of Mine, tak tam máte asi nejvíc podobností. Tam taky to jako prostě se snažíš je posílat spát a koupat ty vole a žrát. Chodíš ven pro zásoby. Akorát tady je to takový nevím no, že prostě máš neomezený
počet těch zásob. Za mě nejlepší hra večera. Jako jo, no, má to fakt něco do sebe, hlavně to má hloubku. Hlavně to má hloubku a krát, chtěl by to ještě trošičku poladit, no. Přijde mi divný, že musím spát vole asi tak pětkrát za den. Měl by to udělat podobně jak This War of Mine, že prostě můžeš někam mít jednou za den a prostě managovat. To, takhle si to můžeš vybrat prakticky furt. Stephen Hawking. Myslíš, že na těchto kolech jezdím pro srandu, dávají mi sílu, pohybovou sílu. Wow! Dobře, no. Hadí člověk, zločinci mi ukradli můj vozík, už nemůže jít na horách žebráků, zachraň můj vozík. Ten zapovězený. Poslouchej, jeden z těch cápků mi ukradl můj sílní prsten, předtím, než ho tamtu vyhodili, pokud jsi byl schopen přinést můj prsten, tak tě řádně odměním. Okej. Okay. Loot. Nemáš nějaké destiláty, praším tě, pokud ne. Oh shit. Well, I don't. Tak, ten tě rychle rozseká tady tenhle. Ani nebude stát za řeč. Rychlej proces. Dej mu pravej hák, pravej hák. Pěkně, pěkně, neměl šanci. Rybíku, že dáš počít, že tohle je naše místo, hošán. Ty kokos, oni jsou tři. Nejpadáš po něm, vypadně ho tě rozmlátím lepku. Ty jsi sám. Aha, takže oni proti mě můžou být přesile, ale já proti ním ne. Au. Hezky. Prosím, nechcem tě ztratit, nech nás tu dodělat náš biz... můžu splnit quest pro paninku. Ty kokos, tak to byl hol jak svině, tady má ten ringoš. Pěkně. Další splněný quest. Rukavice a $5, ty vole. Holy shit. Tak, teď mám rukavice. Tady je to mega hustý. Jak se vozí na tom kolečkovým křesle, ne? Tady se něco postaví. Pochodeň. Takže když tu postavím pochodeň, tak to rozmrzne. Aha. To je husté. Grand Theft Trash Event. Nemám čím topit. Hej, už to docela cítím tu hloubku. Teďka jak vím, že musím topit, vole, abych se tímhle a tímhle osprchoval. Hej, jako chytlo mě to, čověče. Normálně nechce se mi od toho jít. Určitě, jo, jsou slabý ty vole čajíčci. Počkej, já tady bych mu měl dát ten skill. Jo, však on má ty tři skilly, on nemůže mít víc. Tak pojď, dejte jim ty vole. Jsou to low levely, ty rozsekáte. To rašnete, no, už jenom jsou dva. Kámo, ti dostali? Invalidní vozík, opovaž se znovu dotknout mého obličeje. So you think you are the good guy now? Just casually showing your dominance in the streets? Think again. This guy was trying his best to earn that sweaty coin to feed his family. In garbage, you are nothing but a selfish prick. You could have just walked away. But you didn't! The fuck? Okay. Normálně jsme to dohrali za tu hodinu. No, tak po chvilce tady s touto hrou jsou moje dojmy následující. Je z toho jasný vidět, že autoři se dost inspirovali hrou This War of Mine, akorát ji chtěli zasadit do takové ty chudoby a zoufalství bezdomovců, teda samozřejmě s trochou nádechu humoru, a že postavičky musí spát, můžou onemocnět, můžou mít hlad, podobně jako v This War of Mine, akorát styl misí je vedený spíš takovým grindem, než tím, že byste chodili pro zásoby, takže to k tomu moc nesedí. A naplňování těch biologických potřeb u této hry je spíše otravné. Každopádně pimpení vlastních bezdomovců je docela fajnovej koncept, protože fakt jako doslova začínáte od ničeho a tudíž máte radost z každého nového hadru. Cíl této hry mi přišel velice humorný a procházet kampaní rozhodně pobavilo. A ještě musím zmínit, že jsem dostal na Keymaileru docela jebejt, myslel jsem si, že jsem dostal klíč na hru, ale prakticky jsem dostal klíč na free-to-play demo. Evidentně tohle vývojáři začínají dělat docela často, že někomu dají prostě klíč na free-to-play demo, akorát ho nabejtějí na to, že pak budou mít rezervovaný klíč na plnou verzi, takže příště si dám na to bacha, ale můžete to vyzkoušet taky na Steamu. To by bylo všechno, já vám děkuji, že jste se koukali a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau, čau.